Zdravím vás, dámy a pánové, nyní je pondělí 11.9. 15 hodin 30 minut. Před dvěma hodinami plus minus zde byl Petr Jelínek u mě ve fitku. Čau, Petr Jelínek alias Pstruh. No a měli jsme tady spolu velice zajímavou debatu, on se samozřejmě ke všemu přiznal. Drzý čert mu jako nabídl, mu dal velice zajímavou nabídku. Mám to samozřejmě kompletně úplně celé zdokumentované, nejenom jeho přiznání, ale vlastně i ten rozhovor, všechno kolem. Poté z fitka jsme jeli do Heli Autotechnik, kde pracuje moje přítelkyně jako účetní, tak jsme jeli za ní. I tam se jí omluvil, moje přítelkyně měla asi 10-minutový monolog, jako, což bylo taky velice zajímavý. Ta chuděra trpěla nejvíc, ale to všechno uvidíte. No a pak tedy Pstruh odjel. Vše se tedy vyřešilo, on, no ne, kdyby to co slíbil, ale zkrátka přijel, své slovo dodržel nakonec. A tím pádem i já své slovo dodržím. Zítra vše odvolám, pokud to tedy ještě půjde. Doufejme, že ano, ať z toho i já nemám nějaký tahanice. A bude to absolutně kompletně ukončené. Dnes už to samozřejmě nestínu, protože toho materiálu je fakt hodně, to je přes půl hodiny, já to musím nějak jako, já to nebudu stříhat, jen to nějak zkompletuju a tak dál, bude z toho jedno nebo dvě videa. První nebo možná obě dvě vydám zítra a poté následující dny vám ukážu všechny důkazy, to jak jsem na to přišel, to co prostě k tomu u toho bylo a nebylo. A tím, ne věřím, ale jsem přesvědčen, že to bude kompletně ukončené a my, nebo já konečně budu zase moci natáčet přípravu na Bejra, tréninky, kulturistické tréninky, tréninky na fight, hraní her, let's talky, srandu, blbosti a prostě to, co na ten internet, na to YouTube patří a ne tady tyhle velice zákeřné a zlé aféry. Takže tak, dámy a pánové, těšte se na následující videa, dejte like, dejte odebírat a mějte se. Čau.